Dobrý den, já jsem tady se slíbeným pokračováním našich výkladů, o který se teda týká Milenek. A já už jsem se tady teda zdržela nad jedním dotazem, a možná trošku déle, než jsem původně plánovala, ale já jsem měla pocit, že ty karty ještě pořád jako neřekly všechno, co říct chtěli. A reagovali jsme teda na jeden dotaz, který, byl, který jedna z vás napsala do komentáře pod jedno mé video tady. A ten dotaz zněl: Dobrý den, pokud by to bylo možné, mohla byste, prosím, udělat výklad i pro milenky. A taky to nemají jednoduché, když někoho milují a on se stejně vrací k ženě, se kterou ani nežije a nemají děti. Proč s ní teda je? A my už jsme se teda podívali v tom předminulém výkladu na to, proč s ní je. A potom jsme se ještě podívali, co vás drží u něj. A teď jsem ještě fakt jako měla pocit, že ty karty ještě chtějí říct, ještě tu mají nějakou radu tedy pro vás. A teď já už jsem to říkala v tom minulém výkladu, nemusíte s tím vůbec souhlasit. Vy de facto ani na tohle, co teď jako budu natáčet tady v tomhle videu, tak vy jste si vlastně ani na tady tohle neptala. Možná vás to teda nebude vůbec zajímat. Já jsem fakt jenom měla pocit, že ty karty ještě nedomluvily, ještě, ještě neřekly úplně všechno, co říct chtěli. Ale zase nechtěla jsem, aby to video bylo hodinové. A tak jsem to takhle rozdělila do těch třech dílů, tak doufám, že se na mě nezlobíte, ani vy ostatní, že se nezlobíte, protože tím samozřejmě se o to později dostanu k těm vašim výkladům, k těm vašim dotazům. A já doufám, že mi to prominete. A když teda teď jsem se dostala k těm vašim dotazům, takovým oslým můstkem, tak já bych vám moc chtěla za ně poděkovat. Já z toho neskutečně vážím. Vážím si toho, že máte tak veliký zájem a že mi fakt jako posíláte takové obrovské množství dotazů Vašich podnětů, vážím si vaší zpětné vazby i toho, že mi vlastně do e-mailu píšete, že s vámi některé z těch mých výkladů rezonují, a vážím si vašich komentářů, moc vám za ně děkuji, děkuji vám za lajky, které dáváte mým videím i za to, že si dáváte odběr mého kanálu. Mě to, mě to fakt hodně moc těší, já jsem vždycky, já jsem to <laughs> tady už říkala, já vždycky, když o tohle mluvím, tak dojmu sama sebe. A, takže děkuji vám moc, jste fakt úžasní, děkuji. Tak a teď teda bychom se mohli podívat na ty karty. A já tu mám teda před sebou zase muchatarot a mám tu před sebou jednu kartu s z karetkou z mapy. A já mám ten pocit, že ty karty vám chtějí říct, jak tady z toho ven a jak z toho začarovaného kruhu. My už jsme se tady bavili v těch předchozích dvou výkladech, že pro vás je tady tahle situace bolestivá. A tomu se asi nikdo nemůže divit, když opravdu, jak, jak, jak tu i ta tazatelka psala, když někoho milujeme, tak bychom chtěli, aby s námi trávil co nejvíce, nejvíce času. A když se tahle naše milovaná osoba pořád vrací, aniž by nám to nějak relevantně zdůvodnila za někým, za někým druhým, za nějakou jinou jako osobou, za nějakou jinou, v tomhle případě ženou, tak nás to mrzí, tak nás to může hodně bolet. A já už jsem vám tady minule radila, a teď neříkám, že to s vámi musí rezonovat. Jo, můžete mě klidně, klidně mě můžete poslat křípku a můžete mi říct, že se pletu, že to takhle prostě není. Ale já jsem vám minule radila abyste si začala trošku vážit sama sebe. Já teďka nechci říct, že odsuzuju milenky, jo, to bych si nikdy v životě nedovolila. Já vždycky říkám, že opravdu nemůžu nikoho soudit, když neznám celý jeho příběh, neznám vlastně celý jeho život a neznám všechny ty pohnutky, které ho vedou k tomu jednání jeho nebo k tomu prostě, co se mu v životě děje. Nikdy bych si nedovolila fakt jako nikoho soudit, takže milenky, já, já vás jako neodsuzuju. Teď jenom reaguje na tady tenhle konkrétní dotaz, reaguju na to, co mi k tomu říkali karty. A ty karty v tom minulém výkladě mi radili, že bych měla té ženě předat vzkaz, aby prostě si začala vážit sama sebe, aby zkusila posílit svoje sebevědomí aby zkusila posílit svoji, dejme tomu, vnitřní ženu, vnitřní dítě, aby se zkusila více dostat do té svojí síly, aby si prostě už do toho života nepřitahovala muže. Když teda nemáme rádi sami sebe, tak si do toho života přitahujeme a nejenom teda muže, ale i ostatní lidi, kteří si nás taky nebudou vážit. Když nemiluju sama sebe, jak můžu chtít, aby mě milovali ty ostatní? A takže tohle byla ta rada z toho minulého výkladu. A já teď tady mám možná tady uh, pro tu tazatelku, a možná si v tom můžete najít i někdo, někdo další. A nebo třeba fakt mě pošlete všechny křípku a řeknete mi, že tady melu nějaké hlouposti. A vemte si z toho, co chcete, a zbytek tady třeba nechte pro někoho jiného. A teď teda se podívám možná na ty karty, a já mám ten dojem, že oni chtějí říct. Uh, něco, co vám možná zůstává skryto v tom, jak vy teda teď se potácíte v tom svém, dejme tomu, smutku a v tom svém rozčarování z toho, že ten vztah s tím milencem nejde tak, jak vy byste si představovala a jak vy byste si určitě zasloužila. A ty karty, oni nám tady dávají, dávají nám tu vzkaz, že pokud budeme chtít, pokud vy budete chtít, tak na vás někde může čekat nějaké vaše štěstí. Jenom jde o to uh, změnit nějak uh, svoje postoje, změnit, dejme tomu, úhel pohledu a potom se to kolo osudu uh, může otočit. Podívejte se na ty karty a všimněte si, zkuste si všimnout toho, že půlka z těch karet, které tady mám před sebou, patří ke kartám velké arkány. A to by mohlo naznačovat, že vy teď před sebou máte opravdu takový životní předěl, že před vámi je nějaké období vašeho života, které pro vás bude hodně důležité. Možná tak trošku osudové. Máme tady kolo osudu. On někdo mu říká kolo štěstí. Já bych se teda přidržovala u toho pojmenování kolo osudu, protože ono nevždy mluví o štěstí. Ale tím, jak jsou tady ty. Tím, jaké jsou tady karty kolem, tak já si myslím, že ten osud by se mohl v tom vašem případě pohnout a tím směrem do toho štěstí. A já třeba začnu tou čtyřkou holího. Čtyřka holí je karta oslav a radosti. A jak kdyby vám měly skončit nějaké prostě potíže, nějaké období plné potíží a mě, mohlo by tam dojít k nějakému šťastnému návratu. U čtyřky holí mluvíme o návratu domů. A teď, jestli jsem vám tady minule radila, že máte zkusit prostě posílit to svoje sebevědomí, a tak u vás by možná mohlo dojít k tomu vnitřnímu návratu domů. Jak kdyby vy jste znovu nalezla sama sebe. A tahle karta vám taky radí, že prostě byste měla hodit všechno za hlavu, až to přijde a fakt si jako užívat to svoje štěstí a užívat si tu radost. Máme tady trojku holí a teď zase tahle karta, to je takový ten jako úhel pohledu jo, mezi pesimistou a optimistou. Buď ji můžeme vnímat jako někdo, kdo teda vnímá tu sklenici na půl plnou, a nebo jako někdo, kdo tu situaci, která mu do života přichází, vnímá jako sklenici, která je napůl prázdná. A vy, když se tady na tuhle situaci budete dívat tak, že budete vlastně tesknit, tak jako ten muž na té kartě, s nějakým smutkem uh, se dívat na ty lodě, které mu jako odplouvají a budete přemýšlet o tom, jestli teda se ještě nikdy vrátí uh, nebo, nebo, si prostě budete říkat tak a teďka už jsem prostě přišel o všechno, teď už mi to všechno odplunu, odplulo uh, někde dodáli. Tak tím si prostě nepomůžete. Já bych možná spíš se pokusila tady tuhle kartu vnímat ve vašem případě tak, že ty lodě k vám připlouvají, že k vám může přijít nějaké, nějaká odměna a zase ve formě třeba nějakého štěstí nebo ve formě stabilizace toho vašeho života, jo, ve formě prostě nějaké stability. Tahle karta taky přináší vyčištění vzduchu a Uh, fakt, jako může do života přinést nějaké období prostě uh, štěstí a spokojenosti. A uh, Období, kdy vy, vy budete mít pocit, že ně, něco v tom vašem životě, že to prostě stojí na pevných základech. A a taky říká, že vy tu vlastně jako ten muž na té kartě, vy tu vlastně stojíte a můžete tu čekat na nějaké první známky toho štěstí, první známky toho úspěchu. Oni nepřijdou možná teď hned. Máte tady kartu hvězda, jo, ta slibuje štěstí, ale zase, jako, zase neslibuje to teď hned. Vám tam ta šťastná hvězda někde svítí. A vy tam máte obrovskou šanci prostě fakt najít to svoje štěstí, ale nebude to teď hned. Ono to půjde trošičku pomalej, ale karta hvězda, karta hvězda je jedna ze tří ochranných karet. Ona vám po, zase po nějakém těžkém období a poskytuje tu naději, naději na to světlo na konci toho tunelu a dodává vám taky sílu k přebudování toho svého života. A může vám přinášet do života někoho, kdo by mohl, dejme tomu, s vámi být duchovně spřízněn. A takový ten fakt pocit, že stojíte pod, pod šťastnou hvězdou. Ona tady, tahle karta, ruší úplně všechny špatné vlivy. No a když bych, možná se teď jako ptáte, jestli to znamená to, že ten váš milené se teda rozhodne mm, odejít od, se, od té svojí manželky a připlout k vám tak jako ty lodě, tam na té kartě trojka holí, a jako být s vámi. Ale já... já... Možná vám to takhle může připadat, jo? protože tady jsou karty, které teda mluví poslední soud o vstání z mrtvých hvězda, dejme tomu o nějakém, a, o nějakém, a, zintenzivnění stávajícího vztahu. A čtyřka holí taky prostě o obnovení nějakého, jakože dejme tomu zkomírajícího vztahu. Ale já si nemyslím, že by se mělo jednat o toho vašeho a, současného milence, který teda odchází za tou svojí a, oficiální partnerkou. A Možná se pletu, jo, můžu se plést samozřejmě, ale já si spíš myslím, že vám tady do života přijde ten rytíř Pentaklů a on možná pravděpodobně už v tom životě vašem je a jenom vy jste ho možná přesto okouzlení tím rytířem holí, tím svým milencem. Vy jste si ho možná nevšimla nebo jste ho možná ignorovala. A on Rytíř Pentaklů to je. Hmm, to je takový dost pomalý rytíř. Jo? On vám do toho vašeho života nevěde, tak jako ten rytíř holí, prostě je triskem. Vy jste ho možná ještě nikdy neviděla na tom koni jet prostě rychle. Jo? On spíš tak jenom klouží, krouží kolem na tom svém huculovi. Možná vám přijde, že se spíš plouží, než, než jako jede. A on je takový jako fakt Pomalý, takový váhavý střelec. On jemu hodně dlouho trvá, než se vyjádří, Je mu hodně dlouho trvá, než se k něčemu rozhoupe. Takže on už tady může fakt nějakou hodně dlouhou dobu kolem vás kroužit a ještě vám třeba ani nenaznačil, že by měl o vás zájem, že k vám chová nějaké prostě city. A protože se ještě pořád jako rozmýšlí nebo neví, jak na to. A chodí kolem vás jako kolem horké kaše a vy možná. Já bych řekla, že vy, ta, vás tady symbolizuje taková ta královna holí. A královna holí, ona je taková jako uh, temperamentní žena. A vy, vy možná byste teda, jestli uh, se jedná o vyjádření nějakých citů nebo sympatí, uh, tak vy byste podle mě oceňovala, když uh, by to bylo z nějakou větší razancí a, a když by to bylo jako rychlejší. Uh ale tenhle rytíř pentaklu, on prostě takový není, jo? on si to bude všechno dlouho rozmýšlet, všechno si to probírat ze všech světových stran, ale potom, když se už teda k něčemu rozhodne, když už tam dojde k nějakému rozhodnutí, tak on se prostě zakousne a nepustí už. A v něm můžete právě získat tu stabilitu, v něm můžete získat fakt jako partnera, na kterého se můžete spolehnout. On teda, jak jsem říkala, on možná nebude nějak jako extra vášnivý, on nebude možná nějak extra jako romantický. Ale zase je tam ta, te, ten výhled toho, že fakt jako jestli hledáte nějaké ukotvení, nějaké zakotvení, nějaký rodinný přístav, nějakou jako rodinnou stabilitu, nějaké výhledy do budoucna a tu stabilitu do budoucna, a tak tady s tímhle můžeme ji najít. Můžete. On možná není takový intelektuál, jak, nebo, nebo tak jako charismatický, jak ten, nebo intelektuál, jak rytíř mečů, anebo charismatický, jako rytíř holí. Jo, ale on, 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 tam má prostě ten potenciál, ten zemský. Jo. A vy, jestli jste královna holí, <laughs> tak jestli tady, jestli ten tarot mi, mi chce říct, že vy jste královna holí, tak možná nám může připadat trošku divné, proč vy si nevěříte sama sobě, protože vy na svoje okolí působíte jako mm, sebevědomá žena. Ale já si myslím, že to může být ve vašem případě tak trošku maska. Jo? Vy, vy takhle asi působíte, možná tím uh, sebevědomím, které vy zařujete, uh, tak možná jako odrazujete ty, uh, dejme tomu, potenciální nápadníky. A možná i to je to, proč ten rytíř pentaklů váha, jestli vás může nebo nemůže oslovit. A protože možná si není úplně jistý, jestli na vás má a jestli dosahuje vaší úrovně, jestli dosahuje vašich kvalit. Ale u vás to může se jedná tak trošku o masku. Vy možná teda sebe sebevědomě. Vy jste určitě charismatická a atraktivní žena. O tom já bych vůbec nepochybovala. A máte v sobě tu vášeň, máte v sobě ten oheň, proto vás možná teda okouzlil ten rytíř holí, protože ve vás je prostě taková podobná energie. Ale myslím si, že tam u vás, uvnitř vás je prostě ta malá zranitelná holčička, kterou je potřeba teda vyléčit a aby už vám nezasahovala do toho života, jo, aby už jste si vy tam nevytvářela prostě ty bloky, kterými si blokujete to svoje štěstí. Tohle mi ty karty teď chtěli, chtějí říct. A vás možná někteří muži můžou považovat za takový sexuální symbol, jo, fakt jako za takovou femme fatale. A mm, možná proto třeba můžete mít pocit, že o vás nikdo nemá zájem a že vás, jako muž, že vás oslovuje málo mužů a oni se vás možná bojí, tak trošku, jo, oni z vás mají respekt. Dobře, já bych se ještě teda zastavila u té karty Poslední soud. A Poslední soud nám může dát nějaké, jako z mrtvých vstání, tak jak to vidíme na té, kartě, na té kartě před námi. Zas říkám, můžete to vnímat tak, že půjde o zmrtvých stání toho vztahu s tím, s tím vaším milencem, s tím, který od vás jako odjíždí, který odchází, ale já si spíš myslím, že tam půjde o nějaké probuzení toho vašeho já, o probuzení toho vašeho sebevědomí, ke kterému já vás tady nabádám a vy fakt jako můžete mě poslat s tím k šípku a můžete mi říct, že to není vůbec žádná pravda, ale Tady tohle prostě mám pocit, že chtějí říct ty karty, jo, že vy jako, jako najednou, jak kdyby nějakým třeba kouzlem, jak kdybyste mm, získala nějakou širší perspektivu, jo, nějaký uh, úplně jiný pohled na věc, něco, uh, co vám může pomoct prostě uh, vzkřísit to v sobě, co jste tam třeba nechávala, nechávala jako zavřené, nebo co jste měla pocit, že už jako ve vás umřelo. A k tomu tady máme tu kartu Vyselec a ta nás nabádá právě ke změně nějakých svých postojů, ke změně, dejme tomu úhlu pohledu, já vždycky jako karta vyselec, na nás nabádá k nalezení nějaké, dejme tomu, životní moudrosti. Jo. A teď, když se podíváte na tu kartu, tak tam prostě vysí nějaký magor, o kterém by nikdo nemohl jakože se zdravým rozumem říct, že je to je teda moudrý člověk, že to je nějaký mudrc. Ale on, on, fakt říká, zkuste se na to podívat fakt z jiného úhlu pohledu, možná se na to zkuste podívat z hůru nohama, a když se ocitnete v nějaké slepé uličce, tak to prostě udělejte a třeba takhle tím jiným úhlem pohledu tam objevíte něco, co vám prostě pomůže ten svůj život kočírovat nějak jako jinak. Vydat se jiným směrem a může to pro vás potom jako být lepší, může vám to prostě potom přinést štěstí. A On vyseles přináší i životní zkoušku, jo, a fakt jako mm, možné období, kdy uh, budete nucená uh, přehodnotit uh, ty svoje životní postoje, úplně třeba přeskládat ten žebříček uh, hodnot, ale tím právě můžete docílit toho, že ten váš život potom může být jako spokojenější. Uh, on asi teď říká, ten vyselec, že je potřeba to udělat. Že už dál takhle jako to nejde. Že je fakt potřeba něco začít dělat nějak jinak. Možná se trošku jako stáhnout do sebe, trochu si zameditovat, trošičku prostě udělat si nějakou sebereflexii, zastavit ty věci kolem a trošku se vydýchat, a potom si to fakt jako vyjasnit. Vyjasnit si, jak a kudy jít dál. Tohle je teďka ta situace, tohle je teď to možná, co by, co vám ty karty radí, že byste měla udělat, a potom, až se vám teda podaří v sobě probudit něco to, co jste tam nechávala umřít, až se vám podaří najít ten jiný úhel pohledu, až se vám podaří uvěřit, že fakt jste pod šťastnou hvězdou a že ta šťastná hvězda tam nad váma svítí a že to není jenom nějaký kec a že to teda nepřijde teď hned, ale že to může přijít do budoucna, když se to přestanete blokovat. A když uvěříte tomu, že ta sklenice s trojkou holí, že je půl plná a že vy fakt s tou čtyřkou holí se můžete vrátit domů, a tak vám se může hnout to kolo osudu prostě jiným směrem. Kolo osudu, já už jsem to tady několikrát říkala, že ono naznačuje události, které se stanou v tom vašem životě. A teďka ty, jako to pohnutí toho kola osudu, to je tak jako nevyhnutelné, tam prostě k nějaké změně dojde. A většinou jsou to ale změny, které my nemůžeme ovlivnit. Jo? Je to prostě nějaký zásah z hůry, je to nějaký fakt zásah toho osudu. Ale já si myslím, že v tomhle vašem případě k tomu pohnutí toho kola osudu dojde díky, díky té změně ve vás. A kdyby ta změna nenastala, tak se to kolo třeba nepohne. Tohle jsem měla pocit, že by tu mělo zaznít. Tak a teďka tady máme ještě tu kartu studna přání, karta číslo 48 s karet kouzelné mapy a na ní vidíme ženu, a která se tak jako nevěřícně dívá na tu masku, která teda vystupuje z té studny přání a která jí možná nabízí, a že jí splní nějaká přání a teď ta žena, podívejte, se na ní, ona, tomu, ona prostě podle mě tomu nevěří, ona se na ní tak nevěřícně dívá a jak kdyby nechtěla uvěřit tomu, že prostě se jí to nezdá všechno. Ale já si myslím, že byste se měla přestat bát a na tady tyhle zázraky, že bychom prostě měli všichni věřit. A jestli teda nevěříte, že vás někde může čekat něco lepšího, tak já si myslím, že tady tahle karta vám říká, že tomu máte začít věřit a že to něco lepšího tam na vás prostě čeká. A když už kvůli žádné jiné kartě, tak určitě kvůli tady téhle. A v kombinaci s tou kartou vězda na vás pak jako může čekat někde nějaké štěstí, jenom si to prosím přestaňte blokovat. Já ještě přečtu tu knihu, a co nám říká o kartě číslo 48, o kartě Studna Přání. Touha je pro život posvátným impulzem. Pociťte ji, ale zbavte si alpění na vlastnictví. Touha je nejdůležitějším impulzem vytváření života. Teď jste pochopili vztah mezi touhou a inspirací a prožíváte ten moment pravdy, který cítíme, když vzniká nový život. To je ten moment, kdy všechno dává smysl a vy si řeknete, aha, možná poznáte zpřízněnou duši, nebo splodíte dítě či zárodek idej. Karta studna přání vás probouzí do přítomnosti neviditelných sil, které umožňují nové začátky. Božská inteligence aktivuje pole možností, na kterém se zázračně spolu vytváří nový život ani vy, ani nikdo jiný nemůže vědět, jak nebo proč se to děje. Prostě to tak je. Z tohoto hlediska proces růstu ovlivnit nemůžete. Je lepší ustoupit stranou, stát se prostředníkem pro vyšší síly a zříct se veškerého lpění na tom, jak nebo kdy se má toto nové stvoření objevit. Sformulujte si svůj úmysl, a vhoďte minci do studny přání. Pak už jenom důvěřujte duchu. Připravte se na to, že budete ohromeni. Já vám ještě přečtu tu obrácenou pozici, možná tam ještě může být vzkaz pro někoho z nás. Teď není vhodná doba něco ve svém životě vynucovat. Hlavně ne to, čeho se vám nedostává. Nemůžete žádat, aby vám Pardon, aby vám vesmír poskytl, co chcete. Nenaplněné touhy mohou vzplanout v ničivý oheň posedlosti. Ustupte a odpoutejte se od toho, co chcete. Zeptejte se spíše, co potřebujete. Pouze neviditelná síla ví, jak spojit touhu, inspiraci a formu, v jaké se projeví. Když mince zmizí na dně záhadného temného jezírka, mějte víru. Neoddávejte se nesplnitelným přáním. Musíte s duchem spolupracovat, nikoli jenom vyžadovat. I tak můžete dostat, co chcete. Nezapomínejte, že život je plný rozhodnutí. Přejte si něco, ale zůstaňte otevření kouzelnému způsobu, kterým duch plní vaše touhy. Tak. A jestli jsem si kdy myslel, že karty kouzelné mapy doplňují krásně ty naše výklady, a tak tady tohle prostě je tak nádherné schrnutí. A vezměte si z toho, co potřebujete. Já vás nechám, ať prostě na sebe necháte zarezonovat cokoliv, co tady je z toho, co tu zaznělo z knihy k kartám kouzelné mapy. Já vám, a teď teda mluvím nejenom k tazatelce, ale k vám všem, popřeju krásný den, hodně štěstí do života. A věřte tém, těm zázrakům. Věřte tomu, že se ta naše přání můžou splnit. Mějte se krásně. A někdy zase příště. Ahoj.